Ty kurvy! Rozlovková pizza, do prdele! To je horor! Jak vidíte, tak je tma. Byl jsem vyzvednout receiver a potřeboval jsem si zařídit nějaké věci na to, co chceme v sobotu vlastně provést dneska. Tak jsem si říkal, jak by se to dalo udělat jako líp, jak by to šlo zaznamenat. A napadlo mě, že vlastně natočím takhle z každého dne, tím pádem dneska je čtvrtek, zítra pátek a pak bude sobota. Bude to taková příprava, dneska jsem byl vlastně domluvit se s Martym. Domluvili jsme si, že teda sobotu klapne. Domluval jsem se s Honzou. S Honzou všechno taky domluvený. A je prdel, že se vlastně jako těšíme my tři takhle. A vlastně ten člověk vůbec nic netuší. Tak odlám točit tu sobotu. Tak jsem si říkal, že by bylo hrozně super, kdybych vlastně jako nahrával to, jak se to jako začíná plánovat. Jo. Jenom právě jako začal říkat, tyvo, jako, že tam něco nakecám tu sobotu a neřeknu vlastně, co se bude přesně dít a řeknu, že jim jako potřeba ukázat, jako, co všechno k tomu bylo vůbec potřeba. No. Ať už jsem nahrál ve čtvrtek, teda ve středu, kde jsem řekl, že nahrál ve čtvrtek, kde jsem byl můj gor. Teď vlastně je čtvrtek, zítra bude pátek, no. Dneska se vlastně mluvím jako s tebou, zítra s tím Honzou, co dorazí, a v sobotu to pak celý bude. A ta pizza bude skvělá. Asi lítající cedule takhle. A pro ní zítra musím skočit. Asi jo, no. Já jsem si říkal, že bych to vezmu v tom. Jsem si říkal, že kdybych tu pizzu jako táhnul, že by to nebylo úplně ideální. Jak by mohla dopadnout spíš jako nějaká takhle. Jako to tortilla, tyva. Takže je domluvený všechno na zítra, doufám, že se nic neposere. Lidi ví přesně, kdo má co dělat, jak to bude probíhat, kde má kdy bejt a tak nějak celkově. Takže já doufám, že to všechno klaplo, jak má. A doufám, že se to všechno vydaří tak, aby to mělo ten správný wow efekt. Protože já si myslím, že lidi by si měli dělat radost. A pokud tohle to vidí, tyjo, Ivan, se na to Ivane koukáš, tak si to užívej, vole. Krásný den, kamarádi, máme tady další parádní den. Jak můžete vidět, na zádech mám nacpaný baťoch, což může znamenat tam jedno, a to je lítání. Jsme domluvený s Esy, dneska bude jedna menší akce. A ještě předtím, než celý začne, musím sehnat jednu celkem podstatnou věc, takovou třešničku na dortu. A pak můžeme začít, takže teďka hurá, hurá do Kauflandu. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Mám, už se jde za Esim, jež sednu na tramvaj a za chvíli jsem tam. OK, takže sobota odpoledne, za chviličku má přijet Ivan, takže začnu vlogovat, jako by se vůbec nic nedělo. Myslím, že akorát píše. Ne. Tak a protože jsem totální idiot, zapomněl jsem si doma baterky, jak jsem se ještě musel vracet. Každopádně jsem skoro na místě, Esi snad s ostatníma tam ještě není. Takže tam budu první a budu mít dost času na to se připravit a za velká akce může začít. Tak a tamhle je ta úžasná spirála, o který mluvil Esi a kterou jste mohli vidět v některých jeho posledních vlozích. Mě to taky čeká, protože je to nekonečný a minimálně ta cesta dolů.
Teda doufám, že tam nikdo z nich zatím není. Abych tam nepřišel jak odsas a všichni mě viděli. Protože tady bude muset být něco trošku stealthy. Vidíme, uvidíme. Yes, nikdo z nich tam ještě není. Spirála smrti právě začala. Uvidíme, jak dlouho mi to bude trvat, než se dostanu dolů. Já vám tomu tak. Mám 2-3 hoďky. 3 hours later. Kurva, to nikdo nekončí! Víte, tam je ten stromeček, tam je ten keříček. Tak tam bude můj kemp. To zakempím. Rozvolím sám své menší headquarters a tam to všecko budu řídit. Takže máme 17:30. Esi s ostatníma už jsou na cestě. A já jsem teďka na místě, všechno jsem si už nějak skoro připravil. Teď mě čeká jenom jedna zásadní a poslední věc. A to je přidělat pizzu ze spoda na Wizarda. Jestli už vám k tomu asi řekl nějaké podrobnosti, možná ne, těžko říct. Každopádně ten příběh v pozadí, proč zrovna pizzu na dron, to vám určitě bude muset říct on, protože já o tom za stolik nevím. A něco málo vím, ale nechám to na něm. No a teďka to musím každopádně vymyslet, jak to tam přidělat. Nejspíš nejlepší způsob bude asi ze spoda to nějak chytnout a takhle podél té horní hrany. To si myslím, že bude optimál, takže zip pásky, nůž a jde se na věc. Doufám, že mě tady dosleduje, ty vůz. Říkal jsem tu paní kretén, no. Přidali pizzu na drona, ty vůz. Uchycená pizza ristorante bez vaďku. Tak, super, pizza je nachystaná. A teď už jenom vlastně vymyslet, odkud a jak vzlítnout, protože je to tady dost stísněný. Jak se můžete podívat, tady vlastně jediná možnost zatím první, co mi napadlo, tak zapřít pizzu v obaťoch, jenom stojí na tom a až zlítne, tak poletí nahoru i s pizzou. To znamená, že budu muset lítávat přímo nad sebe, což je trošku sketchy, že tady jsou nějaký křovíčka, tady jsou nějaký listy, tady jsou větve, tady všude prostě kurva je něco. Ne, takže to asi budu se myslet někde trošku jinde. Kurevsky vysoká tráva. A ještě něco mi napadlo, tak z této budky, nebo možná tam z pozadí. Spoza budky. Což by se asi dalo, ale celkem na prd je to, že tady zase křoví a to mi bude celkem dost rušit signál. Nevím, co tam je za VTX-ko na tom Wizardovi. Je tam, jo, vlastně tam je to stokový. To znamená, že to není žádná pecka, žádná výhra. A moc tomu signálu nevěřím, takže chtěl bych něco vidět. Až tam ideálně poletím, ono se to řídí líp, když člověk vidí. Což znamená, že si prostě stoupnu tady. A tudy před sebou mám jenom trošku křovíček, takže tam už bude krásně vidět. Nic, co by mě nějak extra stínilo. Trošku problém je, že nevím, pod kterýma těma sloupama budou kluci stát. Což tuším, že tamhle ty. Ne, hádám, že to uvidím, až poletím. Tak uvidíme. Tohleto asi shiftnu jenom trošku sem, abych měl čisto nad sebou na vzlet. Až budu vzlítat, tak to bude trošku o tom štěstíčku. Takže zbývá nějakých 10 minut, jestli mi právě psal, že už je na cestě. A uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne. Já už jsem tady nachystaný. Dron krásně zapřený, neskoušel jsem s ním vzlítnout, takže uvidíme, bude to na první pokus, ale zkoušel jsem s tím jakože, zkusil jsem, jak je to stabilní, což vypadá, že jo, na vzlet by to mohlo stačit. No a uvidíme, no, snad tam doletím. Tak, už tady prvo pár tramvají, teďka jsem akorát slyšel kluky tam na mostě.
Zahlíceme teďka zhruba půjdou někdy na spirálku, takže asi už uvidím. A krásný den, kamarádi. Výprava pod Krejcárek, nic vidět. Já, sakra, Ivan. Mortimer je super, ty vole. To je prostě na hovno, že jako chodí přes lidi, to musí držet takhle. Ale to je docela, je to hrozně pohodlný to takhle držet. Tak, kamera je na místě, kluci už jdou, já si jdu pozapínat věci a připravit se ke startu. Je doma? Haló. Ty kurvy! Nezlomková pizza, do prdele! To je horor! Já to nás rovna skopnu. To je přesně ona. Jste takový čuráci, ty vole. No víš, jak jsem říkal, že budeš lítat do zimy, ty vole. Budeš lítat. To je přesně ono, tady je ta bezlobková svině, ty vole. Yes! Povedlo se. Se to hezky uloží, už mi za nima. Ejo! Čus! Já, tady máš volant. Co? Haló, co? On ti říkal, že budeš lítat do nového roku, ne? Ty kurve. Haló, já jsem tady docela zmatelej. No pohodně, dobrou chuť, bo. OK. Tak dík. Kurva, já musím jako to jako říkat, to udělat. Jako. Lítat. Máš lítat? Ty vole, ty jsou ne, ty vole. Jak se s tím lítá, proboha? Době. Co jsi dřív říkal, ty halo, tady lítáš ještě někdo s dronem. Jenom ta pizza restauranta, vy kundy. Dobře. Ty máš tady teda na zápučku. Oh my god, ty vole. Zbytek je tvůj. To je tak dík, ježišmarja. No víš co, ty na ten plán, co bude příští rok, se prostě musíš připravit. Vypravil tě to asi ten můj zážitek vlastně s hlubkovou pizzou. Tak na půl. Nebo jako něco k tomu říkám, ale... Ne, jako já regulárně nevím, jako komu jí dám, protože já už to odmítám jako kdykoliv jako v životě jíst, to je strašný. To byla pro efekt, ty vole. No. Tak víš co, ty jsi mi vždycky dával prachy ty vole kolem ty vole kamelek, tak já jsem ti dal radši drona kolem pici, ne? Hele, mám tam se pěnou zapustu, ne? Oh my god, tak dík, ty vole. Ty to nemáš zapnutý, aha. Tak to je naprosto geniální záběr. Ty. Jo, to jo, ale tak třeba tamhle lampa. Jo, to vidím. Tak přesně takhle se má kamarádi dělat radost. Jen tak, nečekaně, žádný svátky, Vánoce, Velikonoce. Nic, prostě protože chcete. No, stojíš jak socha svobody, ty vole. Jako takhle prostě? Ne, tohle jde úplně dolů, to nechme prostředku, co nemá dole, jo. Takže tohle. Počkej, já to si chci ale vypnout teďka. To si chci vypnout, jo. Jo. Já jsem jako dost ve směru letu. Hello,
protože ví, co dělá. Dobře. To vypadá víc mateně. Jo. Když na to bude hledat trošku líp. To je to docela baví. Tak jak jsi užil první let? Je to sranda. Nejvíc top totiž. Jo, tady to vypadá všechno hrozně malinký. Jež? Jak se tohle robí? Co? Tohle? USBčkem. Nice. Tak dá. Na straně mikro USB. Jo, tady. IC, dobře. Žádný straně. Super, super. Hoře, fake. Tak to má vypadat, ty vole. Nic právě. Jak to mám, to je nějaký rychlý?